Žel, tato japonská rybka fugu je dost nevýrazná, až téměř neviditelná. To však kompenzuje tak, že je nejspíš tím nejúžasnějším umělcem v přírodě. Aby sameček přilákal pozornost samičky, vytváří něco téměř neuvěřitelného. Jediným nástrojem jsou jeho ploutve. Ve své hlavě má dokonalý matematický plán. Brázdí pískem a rozorává ho do nejjemnějších částic. Tyto skořápky nejsou jen odpad, který je nutné odstranit. Používá je k ozdobení hřebenů své konstrukce. Téměř bez odpočinku musí týden pracovat 24 hodin denně, jinak by jeho výtvor zničilo proudění vody. Závěrečný úklid a mistrovské dílo je hotové. Žádné zvíře jinde v přírodě nebuduje něco tak složitého a dokonalého, jako je toto. Pokud ani tímto na sebe neupozorní, pak už ničím.